Všichni říkají, že peníze štěstí nepřináší. Ale ruku na srdce. Kdo z nás neměl pocit, že by jeho život byl o 100% lepší, kdyby měl na účtu o nulu víc? Peníze nám nepochybně přinášejí svobodu. Svobodu v tom, co děláme, kam cestujeme nebo co si dopřejeme. Pokud ale tuhle svobodu začneme zaměňovat za skutečné štěstí, jako je třeba čas strávený s rodinou, partnerem nebo přáteli, pak je na místě otázka. Kupujeme si opravdu štěstí nebo jen drahou iluzi? A o tom bude dnešní video. Stačí otevřít Instagram a vidíš to pořád dokola. Luxusní životy bez starostí, lidé, co by pro úspěch prodali i sami sebe. Stačí se podívat na kauzy kolem lidí, kteří se stali předmětem internetové pozornosti. V dnešním videu nebudeme nikoho soudit, jen se podíváme, co nám tohle zbožňované bohatství vlastně v životě doopravdy přinese. Proč nám mozek prodává tuhle iluzi? Začněme tím, proč na nás tyhle fotky na Instagramu tak silně fungují. Když vidíme někoho v drahém autě nebo na luxusní dovolené, náš mozek okamžitě zbystří. Je to biologický software, který máme v hlavě nastavený ještě z doby kamenné. Pro naše předky v pravěku bylo například jídlo něco jako pro nás peníze. A víc bylo synonymem pro přežití. Přežití rovná se štěstí. Náš mozek si tuhle lekci zapamatoval a dodnes nám instinktivně ukazuje šipku na všechno, co je víc. A našeptává nám, že právě v tom najdeme štěstí. Jenže v dnešní době se tahle šipka zasekla. Peníze už pro nás nejsou jen prostředkem k přežití. Staly se z nich symboly statusu. A sociální sítě, ty z toho udělali hru nahoněnou, kde nevyhrává ten, kdo je spokojený, ale ten, kdo dokáže tu iluzi úspěchu prodat s co nejdražším obalem. Podvědomně si tak všichni říkáme, kdybych měl to, co má on, byl bych konečně v pohodě. Jenže co se stane, když tu nulu na účtu fakt získáš? Tady začíná ta skutečná past. Past s názvem hedonická adaptace. Představ si, že jsi konečně dosáhl toho, co jsi chtěl. Máš to auto, máš tu výplatu, máš ten status. Logicky by ses měl cítit jako v nebi. Jenže psychologie má pro nás jednu krutou zprávu. Říká se tomu hedonická adaptace. To znamená, že mozek funguje na bázi kontrastu a novosti. Jakmile se nová věc stane rutinou, chemická odměna v podobě dopaminu vyprchá. V praxi to probíhá skoro jako podle scénáře. První až třetí měsíc, fáze líbánek. Člověk prožívá silné emoce, nové auto skvěle voní, v novém bytě si užívá každý metr, drahé večeře vám dělají obrovskou radost, mozek na podněty reaguje velmi citlivě. Čtvrtý až pátý měsíc. Zevšednění. Nadšení odpadá, věci stále vnímáte jako pozitivní, ale už o nich aktivně nepřemýšlíte, nové auto je prostě vaše auto. Šestý měsíc. Standard. Mozek se plně kalibroval na novou úroveň. Komfort se stal základní čárou, takzvanou baseline. Pokud byste o tento komfort teď přišli, prožívali byste to jako těžkou ztrátu. Ale jeho přítomnost už vás šťastnějším nečiní. Ani obří výhra v loterii tě nezachrání. Tam sice adaptace trvá o něco déle, ale i tak se mozek po roce nebo dvou vrátí na svoji základní úroveň štěstí. Prostě se znovu skalibruje. Takže jestli si myslíš, že další nula na účtu vyřeší tvůj vnitřní pocit prázdnoty, tak tě musím zklamat. Tenhle závod totiž nejde vyhrát, protože tvůj mozek je proti tobě. Biznis postavený na tvé nespokojenosti. Takže když tenhle závod nejde vyhrát, proč nás do něj všichni na sítích tak urputně tlačí? Proč nám pořád spou fotky luxusu jako jedinou cestu ke štěstí? Jednoduše proto, že je to pro ně skvělý biznis. Potřebují, abys byl neustále nespokojený se svým životem, protože jenom pak si od nich koupíš ten předražený kurz, e-book nebo mentoring, který ti má změnit život. Ty se honíš za iluzí
za kterou si jim navíc zaplatil. Skrytá cena. Když uděláš z peněz jedinou modlu svého života, neplatíš jenom za předražené kurzy. Platíš totiž něčím mnohem cennějším. Svým časem, svým klidem a možná i svými vztahy. Když tvou prioritou není člověk vedle tebe, ale další nula na účtu nebo budování image, dřív nebo později zjistíš, že jsi sice finančně úspěšný, ale doma zůstáváš úplně sám. Závěr. A to, jestli ti nějaká suma na účtu ten ztracený čas a rozbité vztahy vynahradí, nechám na vás. Napište mi to do komentářů, co si o tom myslíte. Nezapomínejte totiž, že největší luxus není to, co máš na účtu, ale to, jak se cítíš, když ráno vstaneš a nemusíš nikomu nic dokazovat. Pokud si svůj vnitřní klid vyměnil za pozlátko, které ti stejně nepřinese dlouhodobé štěstí, pak si v tomhle obchodě tragicky prodělal. A pokud vás tohle téma baví, určitě sledujte další video. Tam se podíváme na to, jak peníze a štěstí fungují přímo v partnerských vztazích. Takže dejte odběr, ať vám další video neuteče a já vám děkuju za sledování, mějte se hezky, ahoj.